chiama vibrato sì. Sembrato auto. Miramiru. Miramire. No, to je zase nahoře vlevo. A prejže, když s tím autem, s tím člověkem, který ho tam naberu, zajedu do lakovny, tak dostanu speciální nějaký lak. To bych mohl zkusit, jestli pojedu někudy kolem. Co je? Ježíš, on po mně jde polda. Je to možný? Tak to já se musím přelakovat nahoře ještě. Tak kde je ta lakovna? On se nepřejel. Co to je za poldu? Ježíš, já jsem to chtěl vzít. Aha, já tady ještě nejsem, to je jenom podobný. Ježíši Maria, já jsem jinde, já jsem, ale se za chvíli přelakuju, takže můžu přijíždět, koho chci. Ale jako, ale úplně zabásnout mě zase nemusí. No, tady by to mělo být, takže tady pojedu v klídku, až bude úplně konec, tak teprve vzáhnu nahoru. Ať se tam nemusím vymotávat, tak bez brzdění na první pokus. Mistr lakovna. Tak. Teď konečně jedu tam do cíle, přesednu do auta, naberu páprdu. Doufám, že už tam bude sedět, že jo, nebudu muset někde vyzvedávat zase. Jako to už víme, že všichni přede mnou zastavějí. Ty taky zastavíš teď? Ne, jo. Kam mě to vede? O, nějaký speciální auto. To není speciální auto. Ono mělo jenom, jak mělo tu žlutou šipku tady takhle vepředu, tak jsem takhle. Tak jsem myslel, že je to speciální auto, a ono to je šipka. A myslel, že má nějaký speciální znak. Co je to tady za rozjetou mrtvolu? To je můj taxík. Já to musím nejdřív podminovat, oni nemají vůbec nic připraveného, všechno, aby dělal já. Tak teď já jsem nahoře, takže já bych mohl jet do té samé podminárny, jako jsem byl s tou cisternou. Když to je rychlý, zase to zdemoluju. No, to znamená dolů, doleva, dolů. Dolů. Tak jsem asi jinde. Jo, to sem jde, takže už jenom dolů. A tam, až uvidím ty koleje, tak vím, že tam mám jet. Takže tudy. Tady bych měl někde už vidět koleje. Tak to jedu asi jinudy. Sakra. Takže já budu, když jsem dojel dolů, tady bude lakovna, takže já musím jet sem. Teoreticky. Jo. Jasně. Tak tady dolů. A tady to stříhnout z toho, z té jednosměrky. Podminuju. Tak. Jsem se lek, že zase po mně půjdou. Já se vždycky leknu. Zjistím, že po mně nejdou. A on tam ten polda doskočí právě až později. Stejně po mně jdou, ale teď po mně naštěstí nejdou. Vemu to zkrátkou. Teď zase zašítej. No už po mně jde. A ještě je to slepý. A nebože. Takže já ale vlezu do jiný. Protože to tady nebudu případní. Objíždět jak pako. Tady totiž naproti je další lakovna. Podle kolejí to vemu. Aspoň budu mít, nebudu mít zničený auto. Tak já musím úplně nakonec. Tady bude velká zatáčka. A tady to je. No, to znám, tady tu lakovnu, tady jsem jako doma. Tak.
modrou barvu, to nevím teda, jestli je úplně ten speciální nástřik, o čem se mluvilo. Možná jo. Těžko říct. A už jsme nějaký celý dřevěnej tady. Kudy to zase jedu? Proč já nejedu po silnici? Pane bože, když se tady ještě zaseknu a failnu to. Tyhle volové tady furt lezou po autě, oblejzaj to. Po silnici, prosím tě, po silnici. Šmrt. Co ještě se stane? Pomalu po silnici, pomalu po silnici, když už jedeš proti směru. Klídku, toho člověka nepřejíždí, tohle ti vjede do cesty, to víš. Popelnici zajet můžeš, dobrý, tak. No, už tady budu, ne? Co je tohle? No, hodíš se doplnit do 99 nábojů. Tak. Slepý. Není? Oldo, ne, jdi pryč, odtáhni. Vypál. Naštěstí poslouchaj. Oni sice chvíli se pustí volantu, ale pak dostanou odvahu a zase jedou. Maria, kde to je? Si dělají ze mě srandu. Konečně na hřbitově. Nastup, nebo tě zajedu. Uf. Tak. Já ho nemám nikam vozit, jo? No proto. Bedna. Nemusí bednout. Plamenomet. Hodí se. Tak, co mi to řek? Radši se podívám. Do policejní stanice. Tak já ho tam odvezu, ale nečekej, že to přežiješ, ošánku. Že tady není po cestě lakovna, bych zkusil, jestli bych měl speciální nástřik. Nějaký speciálnější, než je tenhle ten modrej. Co dělá ten ožralý polda? Ten tady na té dálnici jezdí furt dokola, ne? Furt to tady otáčí. No, a kdo uhne teď? Zase já. Ta policejní stanice. Kde jinde, než úplně na protilehlým konci mapy, že jo? Tu motorku taky nikdo nezvedne. To je strašný, když se o to nikdo nestará. Policajti jenom mají oči na mě. Aby uklidili motorku po bouračce, to ne. Ještě tam budu muset zajet z nějaký druhý strany, ne? Abych to neměl moc jednoduchý, moc blízko. No, no to není tady, je to jinde. Už tady. Jsem tady dobře. Ta šipka furt jako ukazuje. Takže já to nastavím, vypadnu. Uha. Ať to trochu vidím, tak. Poldové po mně nejdou, tak je to dobrý. Ale plamenomet. Co to mlel? Má pro mě víc práce, jo? Teď to už skončil. Mám jít k telefonu. Si nekecá taky jako trochu. A jo, raketomet, aha. Tak. Stejně nechám plameňák. No a teď já už to dokradu. Protože to... Ta poslední mise, to bych zase dlouho hledal. Ještě by mě zabili.
Sice mám ještě dva životy v zásobě, jo, takže bych to mohl, ale náhodou kdo ví, co by se stalo. Nechci to riskovat. Takže asi najdu tady někde nějaký. Tady si ho nenajdu, tady není. Já si najdu... Ten jeřáb. Nebo tam je. On tam asi je. Tak já se tam podívám. Hele, tohle je zrovna drahý auto. Stůj! Tebe tam rovnou šoupnu. Jak se jmenuješ? Stinger. Tak to nevím, jestli jsi to nejdražší. Tohle ten penetrátor, ten je. Ještě to tady nabourám, protože jdu v protisměru. No, to je prostě riziko povolání, tak. Šipky ukazujou, takže to vypadá dobře. Ano. Tak. 70. 780. 880. 100 litrů, no tak to je paráda. Krát 13 hezky, tak to jde rychle, no. Tak, pak máme nějaký hezký auto, tohle je hnusný, a ještě mi odjelo. Ten jel nějak rychle, co to je, a po chodníku, co to tady je za lidi, nechte mě, ne, já jdu pryč. Ah, vypadá, že jsi draze. Co to je, porka, to neznám. Ježiši Kristus. Takže mám 880. To mi dalo ještě víc. Já musím do lakovny. Ale tady lakovna není. Ježíši Krist. Hele, já mám 4 miliony. A ono to nestačí. No tak to mě vypekli pěkně teda. Tak to jsem nečekal. Tak, Polda se přejel. No takže já jdu do lakovny, no a teda budu muset ještě prodat pár aut, abych vydělal milion, protože už 5 milionů musí stačit. Takže tudy se dostanu do lakovny. Když Poldové nepřehánějte to. Taky by tam mohla být nějaká podmínka v té hře, pokud hraješ 4 hodiny, a už máš 4 miliony, tak Poldové jsou míň agresivní. Třeba pokud sleduje jeden Polda hráče, tak je míň agresivní. To by úplně stačilo. A jedu blbě. Kde to sakra? Už dali Polda. Já jsem se ztratil. Do prčic. Já jsem moc vysoko. Musím až dolů. Ne, prostě já tady neprojedu. No tak já jsem chtěl zajíždět už tam. Kou dálku ještě. Je, hele. Armor se hodí. Já jsem někde úplně v háji. Doprčit, kde jsem? Banána. No, když jsem v banána, tak to je dobrý. No, tak tady to vohnu, ne? Tady to vohnu a je to. No, co blbnou. Tak, no takže já potřebuji ještě melon. No, to bych měl teda udělat ještě tam tu misi. Ale to bude taky... nevím, jestli je to dobrý nápad. Hele. Tady je řáb. No
tak to si tady využiju trošku. Dejte mi sem nějaký pořádný auto. To asi ne. No, tohle není moc pořádný, ale jaký za pár peněz bude. Jaguára. Člověk spáchal sebevraždu utopením. Proč nejdeš? Ježišmarja. Máš tady auto, kšefty. On nechce auto. On nechce Jaguára. Jako proč? No chápete to někdo? Dejte sem nějaký jiný auto a to vyzkouším ještě na jiným. No tak taxík je za nejmín to vůbec. Tohle asi ani nebere. A tohle je taky nejdražší. Já jsem ho rozbil. Vykoupil jedno auto a nazdar. Tak musím tomu druhému, ke kterému jsem původně chtěl. Nesmím to nabourat, abych dostal 100 litrů. Což se nepovede. To nenabourat. Zatím se to vede, ale to je jenom taková chvilková chyba. Ono jako snažit se tam vraždit nějaký lidi kvůli misi. Tak ono to podle mě sežere úplně stejně času, možná i víc. Navíc umřu. A hned po tom, co umřu, tak mě ještě zabásne polda. Zničí mi násobič a bude to ještě horší. A navíc nepočítám. Jaký zase... Zasekli v půlce? I tamten? 100 litrů. 250. To je 150 litrů za tohle auto. To nepočítám to, že bych ten telefon musel hledat, kdo ví kde. No, tak ty pojď rovnou. Teďka stál taky v prostředku a normálně facha, tak já nevím, co si vymýšlel tam ten. No, tak už skoro jenom půl melounu. Tohle bylo dražší. No, jako by si to tam nemohl odvíct sám, takový kousek. A už to asi nebere. Kdyby mi aspoň něco napsal. Sakra. Jako třeba, že už to jednou koupil, že už to nechce po druhý, nebo co? To by ale museli mezi sebou komunikovat všichni, protože tam tomu jsem prodal jenom jedno. Stinger. Co mi to říkal? Už mi neřekne, co mi říkal, sakra. Nějaká motorka je taky docela drahá. Ale ty jsi sice takový hnusný auto, ale jezdíš dobře, takže to za něj by taky mohlo být nějaký dobrý peníze. Tak, a teď ještě, když jsem to tady rozhýbal, tak zkusím zase tohle. Ne, on ho nechce prostě. Odmítá. Tak když se mnou, hele, nechceš. Když já mu je odprásknu, tak po mně půjde polda, to nechci. Tak já mu je odprásknu a to zase zmizej už za chvíli. Až po mně ten polda opravdu půjde. No za to auto bylo fakt asi málo, tak se mi to nehlo. Tak teď, tohle jsem tam před chvílí dával, tak schválně už po mně jde polda. Mu to můžu rozsekat, jestli ho veme znovu.
Veme. Tak on si asi vymýšlí, který chce a který ne. Oni mu to tam vyčistili, sakra. Teď už nemám co rozstřílet. Tak kolik mám? To už mi zaplatilo. Sakra. Ten jim vylítne Polda jako ninja. Zabásne mě a bude to. Už ho slyším. Co tohle? Tohle akiveme. 670. 800, no nic moc. 30 litrů. A mám plamenomet, aha. Tohle ta šunka vůbec nejde, ta bude, tak ta bude drahá. To vypadá na Poldu, tady ten modrý. Je to Polda? Není. No, ale už jdou po mně tři, takže já musím do lakovně. Ale teď tohle to... Mi zdá, že jede. Jenže já se nedokážu rozjet, tak jsem... No, nejede, no. Ono to má velkou akceleraci, ale vůbec to nejede. Mám takový dojem, že jedu blbě. Ale to asi jenom dojem, jedu dobře. Já jsem to mohl... tudy ne, do uličky, jo, dobrý. Zajce, ježišimaria, no tak to jsem přesně čekal. Já už mám skoro 5 melounů. Dejte mi nějaký auto. Jak sakra bezpečně teďka vydělat. Prostě prodám jedno auto, je to. Žádný, kde jsem zase. Dolů doprava, tam jsou jeřáby. A než tam dojedu, tak to stejně vydělám bouračkama. Ale zase nechci, aby u mě šel Polda. A mám rychlý auto, takže to hrozí. Tamhle bylo drahý auto, tamhle je drahý auto. Mně stačí cokoliv. Jdete pryč. Kde je ten jeřábník? Tady neparkuj na tom krvavém fleku. Tady je jeřábník, doufám, že tohle vykupuješ. Co ti to sem jednou vez, dal si mi za to prosto prd. Ale mně to stačí. Tohle auto mám na cestu domů. Když ono to ještě nestačí, ještě jedno auto. No, pojď. Ještě tohle. Tak a jestli ani 5 milionů nebude stačit, tak opravdu už teda nevím. Už jdu sázet ten strom. Jsem tak nebezpečný, že lidi přede mnou skákají do vody. A hotovo. No konečně. 5 melounů. Tak teď si sednu tady do toho, co on nechtěl vykoupit. Porka. A já nemám šipku. Proto, hele. Mám si vyzvednout důchod. Tak já si jdu vyzvednout důchod. To bude někde daleko, to se nemusím řešit. Nic mě nezastaví, jedu si pro důchod, takže vypadněte všichni. Tak. To jsem taky zařídil já. Půl města jsem zdemoloval. Jo, ta se jede. Konečně na poslední cestu mi uvolnili silnici, tenhle Polda už se z toho nevymotá nikdy. Nech mě. Všichni jděte pryč, já si jedu domů. Už jsem tam. Další tady samej ožralej Polda za tu dobu. Stihli všichni ožrat. No, jsem to mohl vzít jednosměrkou, když už tak. Jenže já, než se tam trefím, tak už tam dávno někdo přijede. No, takže musím obět 3 km tady dokola. Nejde po mně, doufám. Tak jde, vyplácej ty důchody, sakra. Je doba, než se tam člověk dostane.
Říkají, že v bombárně. No jo, opravdu, že jo? Bombárně vyplácejí důchody. Oh. Tak závěrečná cutscéna. Vyplatil mi důchod. Neřekl kolik. A když to odmáčknu, tak se můžu podívat. Viděl jsem 5 milionů. Ten poslední 1,5 milionu, nebo kolik to bylo, jsem musel vydělat prodáváním aut. Ale šlo to rychle teda, když za jedno auto přes 100 litrů dostanu, když je dobrý, tak to jo. Zbyla mi tam podle mě ta jedna mise, a to tady nezjistím. Ta jedna mise v tom telefonu, který bych musel najít a udělat. No na druhou stranu zase jsem to mohl zkusit, že se mi nechtělo už hledat ten poslední telefon a šašit tam s nima. Navíc to bylo nebezpečný. A podle mě, když by to failo nebo nefailo, tak stejně by to neskončilo ta hra. Podle mě musel bych splnit tady těch 16 misí. A pak by byl konec. Pak jo, pak bych tomu věřil. Ale místo toho já jsem teda nabral 5 milionů. A splnil jsem 9 misí z 16. To je úplně nejvíc, co jsem kdy v jaký mapě tady splnil. Takže to je 9 ze 16. Našel jsem 3 tajné věci ze 17. Mohl jsem najít ještě ten druhý tank, ten jsem věděl, kde je. Musel bych postřílet ty vojáky, kterých je tam milion. To mi nedopadlo dobře. Pak bych měl jenom tank, no, který nic nevydrží tady v té hře. No, naboural jsem asi, nebo co to je, 260krát. Zase jsem nikoho neunes, nevím, jak mám někoho unášet. Ukradl jsem rovných 50 aut. Vystřelil jsem 325krát a zavraždil jsem 53 lidí. To byli asi ty frenzáci. A žádnou banku jsem tentokrát nevykrad. No. No a když já to teda odmáčknu. Moment. No, tak to je konec. A tady se to nijak neukazuje. Jakože gratuluju, dohrál z toho, seš nejlepší nic. Prostě to dokončím o toho. No, jsem čekal nějaký ovace teda. No, takže jsem dohrál GTA 1. Napsal jsem si tady nějaký poznámky na hodnocení. Ale to si nechám ještě na příště. Ještě se teďka, já se ještě udusím. Ach jo. Vražedná hra tohleto. Si nechám na příště úplně závěrečný streamek, který bude, nebo to ani možná nebude stream, kde zhodnotím tuhletu hru. A tím pádem to uzavřu a můžu jít na GTAčko 2, která bude mnohem lepší. Doufám, že se tam dá sejfovat. To taky nevím. Ale doufám v to. Mapa tam nebude, to už je mi jasný. Takže to je pro zatím všechno. V kuse jsem hrál 5 hodin. 5 hodin GTAčko 1. Poslední chapter, poslední mapu. Poslední kapitolu, poslední mapu. A hrál jsem to dvakrát. Jednou jsem to vlastně... Mě zabili. Respektive jsem se zabil sám jako vždycky. Frenzákem, že jo? Když jsem se snažil vydělat život. No a teď podruhé jsem to dokázal. Všechny telefony jsem vybral, kromě toho jednoho posledního náhodného nebo schovaného. A kdybych neměl tuhle mapu a ten návod, tak ty dva poslední telefony prostě nenajdu. To bych musel prosčesávat celou mapu křížem krážem. A možná, že jich je tam víc, než jenom tyhle ty tři poslední. Tady v tom návodu jsou napsané 3, ale může jich tam být víc. No nic. Takže. Ale ono dojeli titulky, jo. Vyplo se to samo. Takže to je všechno z GTA 1. Já se ještě přihlásím s tím hodnocením. A pak to uzavřu úplně. Takže čau.